Konečně máme prázdniny. Svítí sluníčko. Jupí! Není nic lepšího, než se pěkně natáhnout na lehátku nebo se vyčvachtat v bazénku. A právě u bazénu pro vás dneska natočíme další díl našeho pořadu Kája a Bambuláček. Jasně! V dnešním díle se naučíme, jak bychom se měli chovat, když jsme na dovče někde u vody. Jo, tak jdeme na to! Do vody se nečurá, říkala Kája. A to je pohodička. To je nádhera. Mně se to tak líbí, Kájo. To je paráda. Oh, Bambuláčku. Co je, Kájuško? Ty jsi úplně celý červený. Kájo, jak to, že jsem se spálil? My jsme se zapomněli namazat. Tu smělé bambulky. Kájo, ono mě rychle namaž. Když víme, že budeme na sluníčku, nezapomeneme se namazat opalovacím krémem, abychom se nespálili stejně jako Bambuláček. Kájo, já mám hladík, máme něco k jídlu, prosím. Tak si dáme svačinku, ne? Jasně, jupí. Co tady děláš, šroubovák? To je důležité. Šroubovák je přece potřeba, Kájunko. A kladívko, Bambuláčku? Kladívko je taky potřeba, Kájuš. Proč se divíš? A co tenhle smetáček? No, kdyby jsme potřebovali uklidit drobečky, víš? Bambuláčku, ty jsi zabalil spoustu zbytečností. A co bychom si sebou měli zabalit, Kájunko? Tak mi prosím tě porad. Třeba svačinku, pití, osušku, anebo sluneční brýle. Kájuško, já mám pořád hladík, máme něco dobrého k jídlu, prosím. A zabalil jsi s nějakou svačinku? Nezabalil. Nezabalil. Tak si dej kladívko. Ty seš teda, Kájuš. Do batůšku, ať už k vodě nebo kamkoliv jinam na výlet, si nebalíme zbytečnosti, zabírají nám místo v batůšku. Bambuláčku, já jdu čůrat, nepotřebuješ taky? Nepotřebuju, já už jsem byl, Kájo. A kde? No ve vodě přece, teď jsem ve vodě, ne? To si děláš legraci, že jo? Proč, Kájo, nedělám? Ty jsi vážně čůral do vody, Bambuláčku? No já nemám čas chodit na záchůdek přeci. Ale to se přeci nedělá, nejsi přece čuně, ne? To nejsem, Kájo, čuně, no tak promiň, no. Bambuláčku, příště už jedině na záchodě, jo? Dobře, tak já už půjdu na záchůdek, promiň. Tak jo. Když se nám chce čůrat, dojdeme si vždycky na záchod. Nejsme přece čuňátka. Kájuško, jaký lehátko si vybereme? Já už si chci lehnout, pojď. Tamhle ty jsou hezký. Hurá, budeme si lehnout. Kájo, tamhle je červená limonáda, podej mi ji, prosím. A proč? No, protože mám asi žízeň, ne, a chci se napít. Ale to není naše limonáda, Bambuláčku, to tady někdo zapomněl. No jo, ale já mám žízeň a chci se napít. Jestli máš žízeň, tak pojď, koupíme ti pití. Super, tak jdeme, Kájo, pojď. Když najdeme nějakou láhev nebo kelímek s tekutinou, nepijeme ji. Může to být alkohol, a nebo to třeba nemusí být vůbec pití, ale nějaká chemikálie, která by nám mohla ublížit. Jubí, pistolka střílí krásně. Kam až to dostřelí ta vodička? To je dálka. Ještě stříkej, pistolka stříkej. Ještě jubí. Tam pozor, holčička, bum, malinko se mi střel. Chlapeče, jubí. Bambuláčku. Co je, Kájuško? Nekřič toli. Já nekřičím, já se tady hraju přece. Ale křičíš a rušíš ostatní. No, možná trošku křičím, tak já už se stiším, jo? Dobře, tak buď potichu, jo? Tak jo. Ať už jsme u bazénu nebo na pláži, snažíme se být potichu, abychom nerušili ostatní, kteří spí, odpočívají, anebo si třeba čtou knížku. To je pohoda, to je nádhera. Ploj, rybičko, ploj, la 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 la. Co je, Kájuško? Honem, pojď z vody. Proč? Mi se tady líbí. Ale začíná bouřka a když je bouřka, tak nemůžeš být ve vodě. Já jsem zapomněl. Tak já už jdu, Kájuš, jo? Tak pojď, honem, pojď. Koupání v bouřce je nebezpečné. Voda je totiž elektricky vodivá a v případě, kdybychom se koupali v bouřce, mohl by do nás udeřit blesk.
je, tam je holčička a neumí plavat, je, ta holčička neumí plavat, to se tam plácá, je, to je dobrý, to je legrace, je, neumí plavat, je. Papláčku. Jaká, tamhle holčička, co neumí plavat, to je legrace. No jo, ale vždyť se přece neposmíváme ostatním. Je, Kájuško, já na to úplně zapomněl, promiň mi. Tak už na to nezapomínej, jo? Dobře, tak já už na to budu myslet, Kájo. Dobře. Nikdo není dokonalý, ani my, proto se nikomu neposmíváme. Co to děláš, bambuláčku? No přece vyklepávám drobečky z ručníčku, Kájušo. No ale podívej se na mě, to nemůžeš takhle ve vzduchu. Ten nepořádek potom lítá všude kolem. Je, Kájuško, promiň mi to. Já už to na tebe nebudu vyklepávat, promiň. Tak už to příště nedělej, jo? Jasně. Tak jo. Osušku plnou písku a nepořádku nevyklepáváme ve vzduchu. Nepořádek potom lítá všude kolem na ostatní a těm je to nepříjemné. Pojď už z vody, nebuď tak dlouho na sluníčku. Mně se ještě nechce, Kájo, já si tady hraju. Bambuláčku, pojď už, nebo budeš mít úpal. Pojď do stínu, pojď. No jo, tak já už jdu, Kájuško, ale moc se mi teda nechce. Kájuško, mně je špatně a motá se mi hlavička. Vždyť jsem ti říkala, bambuláčku, abys šel do stínu a ty jsi mě neposlouchal. Kájuško, to jsi měla pravdu, já vím, ale co teď mám dělat, Káju? No, tak teď už buď jenom ve stínu a pořádně se napi. Na sluníčku nejsme dlouho v kuse a hodně pijeme, abychom nedostali úpal. Kájo, tak už můžeme jít, pojď. A už máš zbaleno, bambuláčku? No, tak trošičku už mám zbaleno. Jak trošičku? Podívej se na ten nepořádek. Přece nejprve, než odejdeš, tak si po sobě musíš uklidit. Je, Kájuško, tak mi prosím tě pomoz. Dobře, tak já ti pomůžu. Děkuju. Než odejdeme od bazénu nebo z pláže, zkontrolujeme, jestli jsme po sobě nenechali nepořádek. Pokud ano, uklidíme ho. A to je pro dnešek všechno. Doufám, děti a bambuláčku, že si to, co jsme se dneska naučili, budete pamatovat. No to je jasný, Kájuš. Taky budeme moc rádi, když kliknete na tlačítko odebírat dole pod videem a když nám dáte lajčík. Uvidíme se zase příště, užívejte si prázdniny a mějte se bambulkově. Ahoj! Ahoj! Mama, sambu tancujo. Potla mama se tu s náma všichni radujo. Potla mama, máme skvělou show. Tancují tu všichni, tanec jmenuje se samba.